Ahoj děti, stranu nadepsanou 9, prázdný trojuhelník, tak, zakončíme třetím cvičením. No a tohle jsme také už několikrát dělali, takže prosím, po přečtení zadání vypracujte samostatně, přerušte video a potom, až se ho zase pustíte, když to uděláte, tak si porovnáme řešení, ano? Tak, držím palce. Přečetli jste. Pokračuj v řadě a napiš. Takže jste doplňovali tady ty řady. Tak budeme říkat odleva a vy mě budete napovídat. Ano, o co tam šlo? Mhm. Nejdůležitější bylo uvědomit si, jestli ta řada jde ze spoda nahoru, od nejmenšího do největšího, nebo obráceně od největšího k nejmenšímu. Takže jedeme 6, 7. Kračujeme nahoru, 8 a za ní je 9. 1, 2, 3, 4. Poskakujeme po jedné do kopce. A pozor, 9, 8, jdeme dolů, 7, 6. Tady máme v prostředku 6, 5, tak jsem zjedaví. Tady, co bude? na začátku, odleva. Osm, sedm, šest, pět, čtyři. Pokračujeme dál. Nula, jedna, za jedničkou i hned. Dvě, i hned za dvojkou. Tři, čtyři. Pozor, tohle je náročnější. Šest, osm. Co bude tady na začátku? Ano, jdeme od nejniž, nejnižšího. Pět, 6, mezi šestkou a sedm, osmičkou 7, 8 osm a i hned za osmičkou 9. Tak tady 3, 4, 5, co dál? 6, 7. Pozor, uprostřed 7, 6. Tak jdeme od největšího nebo od nejmenšího. Co bude tady úplně vlevo? Ano, 9 je hned po 8,,76 8, 7, 6 a zavřeme to pětkou. Tak, a tady je 8, 9, menší, větší zleva. Takže co bude až tady? 5, 6, 7, 8, 9. Je to tak? Svítíme všude zeleně, takže to máme správně. No a co vy? Bylo to pro vás také lehké. Hm? Možná, že pro někoho ne. No ale příště to zvládne určitě lépe.